Vítejte u nového videa. Technologický pokrok je v dnešní době tak rychlý, že se předpokládá, že do roku 2030 bychom mohli být nesmrtelní. Některým lidem to zní velmi dobře, zatímco jiní nechtějí, aby to došlo tak daleko. V nejrůznějších oblastech lidé usilovně pracují na věcech, jako jsou mozkové implantáty, metaverza a robotika. Dnes vám představíme 15 technologií, které do roku 2030 mohou změnit svět. Jste na tomto kanálu noví? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 15. První technologií, která zcela jistě změní náš svět, je autonomní automobil. Ty už téměř existují, protože Elon Musk usiluje o to, aby jeho Tesla byla 100% samořídící. Očekává se, že tato nová technologie pomůže snížit dopravní zácpy a nehody. Myšlenka, která zatím stojí, je skvělá, protože by mohla zachránit tisíce životů. Navíc byste mohli v autě pracovat, zatímco vás bude vozit do práce. Tímto způsobem se také neplýtvá časem. Vědci se však obávají, že se zvýší počet lidí, kteří usednou za volant opilí, zatímco je samoředitelná auta dovezou domů. Doufejme, že počítač v autě nebude možné hacknout, přece jen by bylo nepříjemné, kdyby vaše auto mohl na dálku řídit někdo jiný. Číslo 14. Blockchain je technologie, která byla světu představena teprve nedávno, ale již byla úspěšně přijata do naší společnosti. Blockchain je databáze, která bezpečným a decentralizovaným způsobem zaznamenává informace a digitální transakce. Většina bank na světě již na technologii blockchain pracuje, protože jejich současné databáze nejsou dostatečně kvalitní. V případě Bitcoinu nebyla tato síť dokonce nikdy hacknuta. Výzkumníci tvrdí, že z technologie blockchain budou nejvíce těžit odvětví včetně zdravotnictví, logistiky a financí. Číslo 13. Všichni chceme vypadat mladě co nejdéle a několik studií tvrdí, že do roku 2030 bude lidstvo aktivně využívat technologii reverzního stárnutí. Zjednodušeně řečeno, díky této technologii můžete vypadat mladší. Nejnovější studie ukázaly, že se vědcům podařilo částečně omladit starý organismus. Dokážete si tedy představit, že v budoucnu budete moci i nadále vypadat navždy mladě? Chtěli byste to? Dejte mi vědět v komentářích. Číslo 12. Mark Zuckerberg, zakladatel Facebooku, nyní Meta, nedávno udělal první krok k nové realitě. Metaverse jsou virtuální online světy, kde spolu lidé mohou komunikovat a hrát si. Vše, co je možné v reálném světě, je možné i v metaverzu. Mnozí odborníci předpokládají, že do roku 2030 se v metaverzu ocitne velké množství lidí. Je to logické, protože v tomto světě budete mít více možností, mohli byste v něm dokonce pracovat nebo studovat. A jediné, co budete ke vstupu do těchto světů potřebovat, budou brýle pro virtuální realitu. Číslo 11. Pravděpodobně už jste slyšeli o mikročipovém implantátu Elona Muska s názvem Neuralink. Už v roce 2016 tvrdil, že tato technologie umožní ochrnutému člověku používat smartphone pomocí mysli rychleji než pomocí prstů. Výroba čipů prý byla poměrně úspěšná, protože už byl použit na opici. Jak ale ovlivní náš svět? To je těžké říci, protože na jedné straně jde o obrovský krok v oblasti medicíny, který pomůže lidem s postižením žít normální život. Ale na druhou stranu, co když bude tato technologie použita proti nám? To je jistě děsivá myšlenka. Číslo 10. 3D tisk je další technologií, která změní spoustu věcí v našem světě. 3D tisk věcí tu už nějakou dobu je. Nyní však existují dokonce společnosti, které dokáží vytisknout celé domy. Jak neuvěřitelné to je. Ale 3D tisk může být ještě šílenější. V dnešní době totiž není problém tisknout tkáně a orgány. Vědci dokonce tvrdí, že do roku 2030 bude možné 3D tisknout všechny druhy části těla. Jediná věc, která celý proces v současné době zpomaluje, jsou předpisy. Ale jsou si celkem jistí, že tento problém bude brzy vyřešen. Číslo 9. Hyperloop je vakuový vlak, který v roce 2012 představil Elon Musk. Dnes na jeho vývoj pracuje několik společností. Hyperloop vypadá velmi futuristicky a byl by mnohem rychlejší než Boeing 747. Jen si představte, že byste se z Los Angeles do San Francisco dostali za pouhých 45 minut. Hyperloop to umožní, protože má rychlost přes 1000 km za hodinu. Podle odborníků tento dopravní prostředek skutečně změní pravidla hry, protože má hned několik výhod. Je bezpečnější, rychlejší a odolnější. Číslo 8. Na internet jsme si zvykli asi všichni a těžko si dokážeme představit, že na světě existují místa, kde internet vůbec není. To nikdo jiný než Elon Musk, už o to zase máme. A chce zajistit, aby byl internet na celém světě. První družice SpaceX Starlink byla vypuštěna z Kennedyho vesmírného střediska na začátku roku 2022 a k projektu se přidalo dalších 49 družic. Jsou to v podstatě lasery, které zlepšují satelitní spojení, díky čemuž internet funguje lépe.
Do roku 2030 by měl být projekt plně realizován a poskytnout každému místu na Zemi ultrarychlý internet. Číslo 7. Lidská hibernace je něco, co jsme viděli v mnoha sci-fi filmech. Vzpomeňte si na Kapitána Ameriku nebo na Pasažéry s Chrisem Prattem a Jennifer Lawrence v hlavních rolích. V roce než 2030 se to však může stát více než reálným. Konec konců řízený metabolismus nebo podchlazení nejsou žádnou novinkou. Vědci se domnívají, že do roku 2030 by mohla být možná skutečná lidská hibernace. To by se mohlo hodit při cestování na jiné planety, protože by mohlo trvat tisíce let. Představte si, že se po letech probudíte a ocitnete se v úplně jiném světě. Docela bizární představa. Číslo 6. Fúzní energie je způsob, jakým se pomocí jaderné fúze vyrábí elektřina. To znamená, že se jedná o technologii, která umožní dostat energii ze slunce na Zemi. Tato energie je považována za nejšetrnější k životnímu prostředí a nemá žádné emise CO2 ani jiné škodlivé emise. Tento projekt prý v poslední době zaznamenal zásadní průlom a předpokládá se, že do roku 2030 budou moci lidé využívat zcela čistou energii. Číslo 5. Již více než 30 let se mluví o robotech a o tom, že jednoho dne převezmou všechny všední úkoly v našem každodenním životě. Budou nejlepšími uklízečkami, kuchařkami a prodavačkami. Zní to jako velmi dobrý nápad, protože mnoho lidí už nebaví dělat domácí práce a bylo by skvělé, kdyby to za ně dělal robot. Předpokládá se, že do roku 2030 budou roboti nepostradatelnou součástí našeho života. Doufejme však, že nikdy nezískají vědomí a neuvědomí si, že lidstvo je vlastně zbytečné. Číslo 4. Když se první umělé maso stalo dostupným pro běžné lidi, stalo se poměrně rychle populárním, ale také drahým. Podle vědců je technologie umělého masa skvělým řešením hned z několika důvodů. Za prvé zastaví masný průmysl a za druhé může pomoci vyřešit problémy s hladem v mnoha zemích. Stále však existuje mnoho odborníků, kteří účinnost této technologie zpochybňují. Zdá se však, že se bude rozšiřovat a do roku 2030 budeme v našich supermarketech vídat stále méně skutečného masa. Mimochodem, jíte maso nebo ne? Číslo 3. Deepfake je technologie, která dokáže vytvářet video, audio a obrázky lidí. Tato technologie navíc dokáže člověka nejen naklonovat, ale také změnit na jiné pohlaví, nebo ho dokonce přimět znít úplně jinak. Tato technologie je už široce používána a byla dokonce implementována do aplikací Snapchat a Instagram, kdy si vybíráte různé masky a filtry. Do roku 2030 se tato technologie bude stále více rozšiřovat a mnoho lidí se obává o své soukromí, protože bude snažší sfalšovat něčí hlas nebo dokonce obličej. To by mohlo způsobit velké problémy. Vezmeme si například video, kde politici vypadají, že říkají něco, co nikdy neřekli. Číslo 2. Sonický hasicí přístroj je technologie, při které můžete doslova hasit požáry pomocí zvukových vln. Navrhli ji dva studenti jménem Seth Robertson a Viet Tren. Tradiční hasicí přístroj používá chemické sloučeniny. Sonický hasicí přístroj by se však časem mohl připojit k dronu a hasit lesní požáry. Tato technologie je naprosto neuvěřitelná a očekává se, že do roku 2030 změní způsob hašení plamenů. Číslo 1. Chtěli byste být nesmrtelní? To je pravděpodobně možné a možná dříve, než si myslíme. Někteří vědci tvrdí, že nesmrtelnými se můžeme stát do roku 2045 nahráním naší mysli do počítače. Je to možná těžko představitelné, ale několik vědců na této technologii pracuje a miliardáři po celém světě do těchto projektů investují. Cena by byla vysoká. Ale kdybyste měli možnost být nesmrtelní a žít dál, ale v těle robota, chtěli byste to? Jaká technologie podle vás změní svět? Dejte nám vidět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.